Takže čau, já jsem Šimi a vítám vás u nového videa. A tohle video bude vlastně o tom, jak funguje tenhle výměnný program pro studenty, kteří chtějí náhodou studovat do Ameriky. Doufám, že jsem to vysvětlil dobře. Teď se v tom ještě trochu zamotám v té češtině, protože tady mluvím vlastně 7 měsíců v angličtině, tak doufám, že vám to nebude nějak extra vadit. Jo, jinak tohle video natáčím po tom prvním videu z Ameriky, takže jestli jste ho neviděli, tak se možná běžte podívat první na tamto video, pak se sem vraťte zpátky a dozvíte se vlastně víc o tom, jak to tady všechno funguje a jak se sem vy můžete taky dostat. Takže podle mě můžeme začít úplně od začátku. Já vlastně, když jsem chtěl jít na takovýhle nějaký program, tak jsem si začal, sám jsem si začal hledat vlastně, kam bych mohl jet, na jak dlouho bych tam mohl jet, kolik by to stálo a tak. A úplně na začátku jsem chtěl vlastně jet někam přes rugby, což by bylo asi na Nový Zéland nebo do Austrálie, možná do Anglie, ale tady v Americe právě, že spíš hrajou americký fotbal, takže to bylo s tím rugby takový složitější. Takže úplně ze začátku jsem začal vlastně tak, že jsem napsal všem možným klubům, rugby klubům, co jsou tady v Americe, protože já jsem, nevím, v Anglii už jsem, nebyl jsem sice v Londýně, ale v Anglii jsem nějak tak už byl, takže vím, jak to tam vypadá, vím nějaký věci vlastně o Anglii. Na Novém Zélandě nebo do Austrálie, tam se mi úplně nechtělo, protože to je vlastně celkem daleko od České republiky. A všichni vlastně se chtěli vždycky podívat do Ameriky, všichni jsou zvědaví z Čech, jak to vypadá tady v Americe. Takže jsem se taky rozhodnul, že bych jel sem do Ameriky. A nakonec jsem vlastně zjistil, že s tím rugby to tady není až tak hrozný. Oni vlastně, v rugby jsou, Spojené státy jsou lepší než Česká republika. Celkově asi Kalifornie je horší než Česká republika. A není to tady tak hrozný, takže jsem vlastně měl štěstí, že jsem se dostal sem a můžu tady vůbec hrát rugby. Takže jsem si začal psát s různýma klubama, s různýma trenérama, vlastně napsal jsem nejdřív trenérům a klubům na Floridě, protože všichni by chtěli určitě na Floridu, potom různě vlastně těmhle státům, který jsou nějak blíž k moři, protože tam by to bylo podle mě lepší, nechtěl jsem strávit celý rok někde v poušti uprostřed Spojených států, nebo prostě, aby to bylo něco jiného než Česká republika. Takže jsem vlastně napsal klubům v těchto státech, potom v Kalifornii ještě. A nějaký mi odepsali a vypadalo to i docela nadějně, takže jsem se s nima chvíli psal, říkali, že bych normálně za ním mohl hrát. Poslal jsem jim nějaký videa, jak je můj level rugby, jestli jsem na ně dobrý nebo špatný. A oni říkali, že bych teda mohl za ně hrát, ale nejtěžší vlastně na tom bylo, že by museli sehnat nějaký ubytování, nebo já bych si za sebe musel platit ubytování někde v okolí té školy nebo v okolí toho rugby klubu, což se nakonec ukázalo, že by to bylo až tak moc komplikovaný, že jsem se vlastně nakonec rozhodnul, že to uděláme radši přes agenturu a ty nám můžou všechno zajistit a my se nemusíme strachovat, nebo já se nemusím strachovat, abych vlastně někam odjel vůbec, abych tam mohl hrát rugby, abych tam vlastně vůbec mohl něco dělat, abych tam nehrál třeba jenom rugby tady v Americe, abych mohl chodit i někam na školu. Takže jsem se nakonec rozhodnul, že pojedu vlastně takhle přes agenturu a bude to pro mě asi jednodušší to všechno nějak tak vyřešit. Podle mě je těch agentur v Čechách spoustu a když byste chtěli konkrétně vědět, přes kterou jsem jel já, tak já jsem jel teda přes student agenci. Nejsem si úplně jistý, jak to vlastně funguje, ale podle mě vlastně v Čechách všechny ty organizace posílají tyhle přihlášky, třeba kterou jsem dělal i já, agenturám do Ameriky sem a ty to potom rozesílají, ty se potom jakoby starají potom dál, rozesílají to vlastně všem těm rodinám nebo ty, kteří se do toho přihlašují, ty rodiny a vlastně si takhle spolupracují spolu, takže v Čechách ty jenom udělají nějakou tu základní práci s vámi, napíšou nějaký testy a tak a potom vlastně to pošlou do Ameriky a ty se starají o ten zbytek celý. Takže úplně na začátku to bylo tak, že jsem si vlastně s nima zařídil schůzku, nebo moje rodiče mi zařídili schůzku, že jsem šel do Prahy na pohovor, jak by to vlastně mělo fungovat všechno, nebo jak to bude fungovat, jestli teda chci vlastně jet někam jet a vlastně si potom nějak víc popovídat, jestli je to dobrý nápad, nebo jestli ne. Nejsem si teda jistý, kdy to vlastně bylo, ale podle mě na té první schůzce proběhlo takové hlavní rozhodnutí, že vlastně někam pojedu a už jsme to vlastně mířili jenom tou cestou, že někam chci jet. Začali jsme tam vymýšlet všechno, kam se dá jet, jak by to bylo nejlepší pro mě a tak. Takže jestli někam chcete jet, tak určitě doporučuji, buď jsou takový festivaly v Praze, podle mě i v Brně, možná i v Ostravě, na který se můžete přijít podívat. A oni vám vlastně řeknou, kam všude můžete jet, co pro vás vlastně bude nejlepší. A řekl bych, že se to určitě vyplatí někam takhle jet. Jak jsem byl teda vlastně na té první schůzce a všechno už nějak tak bylo rozhodnutý, že bych teda jel vlastně do Ameriky studovat a kam bych jel, nebo co bych nějak tak chtěl dělat, tak jsem si tam vlastně musel napsat test z angličtiny, který musíte projít.
mě to teda přišlo docela složit, nebo je to hlavně docela dlouhý, nevím ani, jak bych se na to teďko měl připravit, ale je tam vlastně hodně čtení a poslechu a pak vždycky zaškrtáváte nějaký odpovědi a tímhle testem vlastně musíte projít, protože jinak nemůžou vás vlastně poslat někam, když vědí, že byste se tam sami nedokázali domluvit, nebo jakoby je jasný, že tam chcete kvůli tomu, abyste se naučili anglicky, ale musíte se umět domluvit nějaký ty základní fráze nebo nějak tak, abyste si uměli říct třeba, že chcete někam dojet nebo co chcete k jídlu a tak. Kvůli tomuhle jsem vlastně musel projít ještě takovým rozhovorem v angličtině. Nebylo to nějaký složitý, já jsem byl podle mě hlavně jenom nervózní z toho, protože nevím, vždycky, když jsem dělal nějaký rozhovory v angličtině nebo když děláme něco ve škole, tak vždycky jste nervózní, takže jsem byl, ale nebylo to nějaký hrozný, takže určitě se nemusíte stresovat, jestli se rozhodnete dělat podobný program, jako dělám já. A úplně první věc, kterou si musíte rozhodnout, je, kam vlastně chcete jet, jestli chcete jet do Ameriky, na Nový Zéland, do Austrálie, do Anglie, anebo se taky můžete naučit nějaký jiný jazyky, nemusíte jet jenom někam, kam se mluví anglicky, můžete jet třeba do Španělska nebo tak. Já jsem si teda vybral Ameriku a tady v Americe se to, nevím, jestli je to tak ve všech agenturách, ale v té mý agentuře to bylo tak, že jsem vlastně, že Amerika byla rozdělená na 4 části, vlastně na severovýchod, severozápad, jihovýchod, jihozápad. A ještě jsem si teda něco připlatil za stát Kalifornie. Už ze začátku mi říkali, že je skoro nemožný se dostat do Kalifornie, že všichni tam chtějí jet. A že tady to je vlastně s tím, tady s těma programama takový jiný, že tady má jiný styl života, takže už jsem vůbec vlastně nevěděl, jestli se mám šanci dostat do Kalifornie. Ale jsem tady, jak se můžete podívat, takže... Wow. A když si vlastně vyberete teda jeden z těch 4 regionů, tak potom jenom co musíte udělat, nebo je teda jakoby spoustu papíru, co musíte vyplnit a tak, ale nejdůležitější věci jsou, že musíte přidat, vytváříte si takový vlastně jakoby profil na jejich stránkách, na který nahrajete spoustu fotek, vyplníte různý dokumenty. Je tam třeba i vaše score z toho testu, ale podle mě si rodina nevybírá podle vašeho score z testu. A potom o sobě musíte napsat ještě dopis a vaši rodiče musí o vás napsat taky dopis, aby se vlastně nějak tak vědělo, co jste za osobu, co děláte ve volném čase. A ty rodiny si musí podle něčeho taky vybírat, takže když by tam bylo jenom pár fotek, tak vlastně je skoro nemožné, aby si vybrali tu správnou osobu, kterou vlastně chtějí. To vlastně teda všechno vyplníte. Já jsem to měl podle mě vyplněný někdy na začátku listopadu, možná ještě dřív, a potom vlastně se to teda odešle a čeká se několik dalších měsíců na to, než se vlastně dozvíte, kam pojedete, jaká rodina se vás vybrala a tak. Třeba když jsem byl na prezentaci od tady toho programu, kde nám vlastně vysvětlovali, jak to všechno bude fungovat a tak, tak jeden kluk nám tam říkal, co tady byl právě taky v Americe, že se dozvěděl až, myslím, že 3. září, kam vlastně pojede, a potom jel možná i dřív než týden na to, možná třeba za dalších 5 dní, takže když nebudete vědět, koho máte za rodinu v červnu, tak se nemusíte určitě stresovat, protože můžete si vždycky vzpomenout na tady toho kluka, který se to dozvěděl až v září. Takže hlavně musíte být trpěliví a čekat, že se vás někdo vybere. Potom jedna třeba z nejdůležitějších věcí je podle mě přidávat na vaše sociální sítě jenom takové fotky, které by se podle vás líbily té vaší budoucí hostující rodině, protože já konkrétně s tím mám zkušenost, že vlastně ta rodina, u který tady jsem, tak už měla vybranýho jednoho kluka, myslím, že z Itálie, ale nakonec právě, že viděli fotku, jak někde kouří cigaretu, takže řekli, že ho prostě nechtějí. Já, když bych měl mít u sebe doma nějakýho člověka na další rok, tak bych podle mě taky, když bych viděl jenom cokoliv, nevím, co by se mi prostě nelíbilo, tak bych to nejspíš zrušil. Takže když by vlastně neviděli fotku, jak kouří cigaretu, tak ani nevím, jestli bych byl teď v Kalifornii, možná bych byl někde uprostřed Spojených států v poušti a házel bych tam takhle laso, učili bychom se ve škole házet lasem a byli bychom všichni kovboji. Jo. Takže oni si vlastně tady toho studenta vybrali někdy v květnu, možná v dubnu. A nakonec se teda dozvěděli, podle mě třeba na začátku června se dozvěděli, že vlastně nebo viděli tu jeho fotku, jak kouří cigaretu, takže prostě okamžitě to chtěli zrušit. A já konkrétně jsem se dozvěděl, že pojedu sem na tohle místo do Kalifornie asi až na konci června to podle mě bylo, takže končil školní rok a já jsem vlastně furt ještě nevěděl, kam pojedu, jestli budu příští rok vůbec studovat v Čechách, nebo jestli pojedu do Ameriky na rok, což je docela dlouhá doba.
a vlastně jsem ještě nevěděl, jak můj následující rok bude vypadat. Jak jsem se teda dozvěděl, kam vlastně pojedu, tak vám vlastně přijde e-mail, že jste byli nevím, jak se to skloňuje teďkon. Tady formulujem anglicky, takže je pro mě čeština teďkon složitější možná i než mluvit anglicky. Ale když vás vlastně přijmou do tady toho programu a vybere si vás nějaká rodina, tak vám přijde jakoby e-mail, ve kterém máte všechny informace o té rodině, který vlastně oni museli taky vyplňovat. A potom tam máte teda jejich adresu a tak všechno. Takže podle mě v podstatě úplně všichni první věc, co udělají, je, že skopírujou tu linky jejich adresy té rodiny a dají si to do mapy a doufají, že prostě budou na co nejlepším místě to jde. A mně se teda vlastně povedlo, že jsem kousek od LA v Kalifornii, což je prostě úplně úžasný. A bydlím kousek od moře. Takže, teďka jsem si akorát všiml. Akorát, když jsem dotočil tohle video, tak jsem si všiml, že se mi část nenahrála. Jak jste teďko mohli vidět střih, tak od té doby už se mi to celý nenahrávalo. Nevím úplně přesně, kdy jsem skončil. Ale už chci jít zpátky domů, konečně si dát něco k jídlu a tak. Že teďko nevlastně mám den po škole, musím ještě udělat nějaký úkoly a všechno vlastně. Takže už půjdu pomalu zpátky, ale určitě doporučuji na nějaký takovýhle program. Je úplně jedno, do jakého státu chcete jet, podle mě to užijete všude. Já se tady užívám a je to hlavně super zkušenost pro mě. Nejvíc podle mě vás bude zajímat, na jaký škole tady teda jsem. Jsem ve městě San Clement. Je to kousek od Los Angeles, směrem jakoby na jih. Tak si to klidně můžete zadat do mapy. A jsem tady vlastně teda na high school, v tom nejvyšším ročníku. Takže tady ještě tak můžete podívat na jejich stránky, nebo na internetu, jak to tady vlastně vypadá, jaký jsou rozdíly těch škol. Hlavně největší rozdíl je, že tato škola má skoro 4000 studentů, takže je to fakt úplně obrovský. Hlavně je tady spoustu sportu a tak, takže je to ještě mnohem větší, než jsem čekal, a to jsem věděl, že tady bude 4000 studentů. Vlastně každý den ještě furt potkám nový lidi. Tak jo, tohle už bude pro tohle video asi všechno. Když byste se chtěli dozvědět víc o tom, co tady dělám, jaký zážitky tady mám a tak, tak přidávám nějaký fotky na Instagram, takže když kliknete takhle sem do pravýho rohu, tak vám to najede na můj Instagram. Takže mi tam určitě hoďte follow, protože se to podle mě vyplatí sledovat, jestli vás něco takového zajímá. Teďkom plánuju vydávat teda videa každý týden. Uvidím, jak se mi to bude dařit. Vím, že vždycky, když někdo řekne, že plánuje vydávat videa, tak je nakonec nevydává. Snad se mi to teda nějak dařit bude. Mám vymyšlených spoustu videí o Americe, které by vás určitě mohly zajímat. A když tak, kdybyste měli nějaké otázky nebo rady, co tady mám natočit, nebo jakýkoliv otázky, s kterýma chcete poradit, že byste taky chtěli jet na takovýhle program pro výměnný studenty, tak mi to napište určitě dolů do komentáře a já vám můžu poradit v podstatě s čímkoliv. Takže tohle už bude pro tohle video úplně všechno. Já se s vámi teda loučím a zatím se mějte a u dalšího videa zase čau. Auta. Spoustu lidí tady je v Americe. Všude tady spoustu lidí a špatně se to natáčí, ne? Zjete se. Kecap.